Hezký den, vítám vás na mobile.cz. Naším exkluzivním video pohledům ještě zdaleka není konec. Minule jsme si ukázali zatím ještě nepředstavenou, nebo respektive na našem trhu neznámý model BlackBerry Z3. A dnes zde máme další ostružinu, ale to je o poznání zajímavější a je to opravdu něco, co je nevídané a opravdu exkluzivní. Jedná se o zatím nepředstavený BlackBerry Passport. Je to novinka, o které BlackBerry sice se zmínilo, že ji na trh přivede. Ukázal pár fotografií, ukázal se s ním CEO BlackBerry John Chen, ale zatím jsme o něm neznali žádné bližší informace a na internetu se vždy objevovaly pouze takové střípky informací, takže jsme se nedokázali pořádně představit, jak celý ten Passport vlastně bude vypadat, jak se bude držet, jak bude cítit v ruce a jak bude vlastně fungovat. V tuto chvíli zde máme plně funkční model, který se nám podařilo získat k nám do redakce a my vám jej dnes v tomto dnešním krátkém video pohledu představíme a ukážeme si, jaký Passport vlastně bude. Začneme obligátně prohlídkou toho celého těla telefonu. Jak si můžete všimnout, BlackBerry Passport je velice nestandardně řešené zařízení. Jeho poměr strán je prakticky 4:3, což je dnes opravdu nevídané, většina telefonů jsou přeci jenom mnohem vyšší, ale Passport je výrazný přeci jenom spíše do té šířky. Výška toho zařízení je 128 mm, což je dnes relativně spíš podprůměr, protože ta zařízení dnes s velkými displeji tak mají daleko přes 130 mm na výšku, takže Passport určitě není z těch nejvyšších, ale šířkou se řadí mezi opravdové velikány a jeho šířka 90 mm je opravdu hodně. Je to srovnatelné například s 6-palcovou Lumií 1520 a opravdu vzhledem k té nižší výšce, tak to zařízení působí opravdu trošku zvláštním dojmem. Je to zkrátka trošku cvalík do té šířky, když ho takhle vezmeme. Když se podíváme na tloušťku samotného přístroje, tak ta se zastavila na hodnotě 9,3 mm. V oblasti kolem fotoaparátu je to 9,6 mm. Takže výrobci se podařilo celou tu tloušťku vměstnat pod 1 cm. A musím říct, že konstrukčně tento zařízení je zpracované opravdu precizně. Co musíme vyzdvihnout, tak si můžete všimnout této linie kolem celého těla telefonu a nejedná se o nic jiného než o ocelový rám, který vlastně sahá až dovnitř. Takže ten telefon je opravdu perfektně pevný a vděčí tomu, za to i tomu, že nemá vyměnitelnou baterii, což je trošku škoda, zadní díl bohužel neodstraníte, je tam daný zkrátka napevno a baterie je schovaná pod ním. Jak jsem řekl, je škoda, že si baterku nevyměníte, nicméně odměnou vám bude opravdu precizně pevné tělo, kde nikde nic nevrže, nikde se nic neprohýbá a v tomto ohledu je Passport opravdu povedené zařízení. Když už jsme u té baterie, tak baterie má kapacitu 3450 mAh. Je to víceméně jedna z největších baterek, které dnes na trhu vůbec v jakémkoliv zařízení byly použity. A pokud bychom teď z hlavy si opravdu nespomenu na žádné srovnatelně velké zařízení, které by se buď jenom přibližovalo, když nepočítám tedy například Lenovo P780 se 4000, ale to bylo opravdu zařízení určené čistě na to, aby mělo maximální výdrž. Passport je zkrátka opravdu špičkově vybavený smartphone, který má v sobě obrovskou baterii. A podle BlackBerry by měl Passport vydržet 19 hodin opravdu náročného používání a 8 hodin standby režimu. Dohromady tedy nějakých 27 hodin s tím, že těch 19 hodin ho opravdu aktivně používáte. Nedokážeme tuto informaci v tuhle chvíli potvrdit. Máme ze zařízení zatím pouze z testovací verzi softwaru, nebo respektive není to finální verze a nemáme to zařízení ani tak dlouho, aby jsme mohli nějak relevantně ohodnotit tu výdrž. Takže na tyto výsledky si budeme muset počkat až do recenze, kterou očekávejte zhruba někdy v říjnu. Vzhledem k tomu, že zde máme použité materiály, jako je kov, případně minerální tvrzené sklo Gorilla Glass 3 na tom na displeji, tak a samozřejmě také velkou baterii. Podepsalo se to samozřejmě na hmotnosti, která je vysokých 194 gramů, což určitě není málo a jedná se o jedno z nejtěžších zařízení vůbec, které dnes na trhu máme. Nicméně v ruce díky tomu, že tam máte ty kovové části, tak působí opravdu bytelným dojmem. Víte zkrátka, že držíte něco v ruce. Pro někoho by ta hmotnost mohla být trošku limitující, ale myslím si, že po chvíli držení v ruce, tak vám to ani nějak moc nepřijde a ten Passport se drží zkrátka celkem příjemně. Je to i díky tomu, že na zádech je použitý materiál, který využívá takové té měkčené úpravy, říkali jsme tomu vždycky tak nějak soft touch. Díky tomu ten telefon neklouže v ruce, drží v ní celkem hezky a je to určitě důležité, protože ten telefon těžko obejmete jednou rukou takto hezky na obě hrany. Vidíte, že mě to leží takto v dlani, nemám sice žádné velké ruce, spíš
takové normální, když to tak řeknu, když to mám položené v té dlani, tak to obejmu jen tak právě těmi prsty. Takže spíš si myslím, že na to používání je lepší, když vám ten telefon na těch prstech leží a tam se určitě ocení ta úprava zadního krytu, která zkrátka neklouže. To je tedy k těm rozměrům a hmotnosti zařízení a pojďme se tady podívat ještě hezky kolem dokola něj. Přední strana, jeho jasná dominance, tak je obrovský 4,5 palcový displej. U zařízení s tímto poměrem stran, tak je to opravdu velká velikost. Ten displej je čtvercový, nabízí rozlišení 1440 na 1440 pixelů a jemnost opravdu skvělých 453 bodů na palec. Ten displej je krásně jemný, jedná se o IPS LCD zobrazovač, se všemi jeho dobrými vlastnostmi, jako jsou opravdu skvělé pozorovací úhly, dobrá čitelnost na slunci, jak jsem již zmínil, ta jemnost displeje je opravdu fantastická, nemáte tam šanci vidět žádný jednotlivý pixel, ta kresba je opravdu krásná a celkově ten displej opravdu patří k té špičce. Takže jak jsme na Z3 ten displej hanili, že patří k tomu opravdu podprůměru, tak u Passportu ten displej je zkrátka špičkový a v ničem si nezadá s těmi nejlepšími smartfony, které dnes na trhu najdeme a opravdu je radost se na něj koukat. Pod displejem nacházíme pravděpodobně hlavní zbraň Passportu. A to je jeho klávesnice. K té se však vrátíme ještě později, protože to je opravdu něco speciálního. Dokončíme si zatím tedy prohlídku toho těla telefonu. Nad displejem se nachází telefonní reproduktor. Máme zde také přední kamerku, která nabízí 2-megapixelové rozlišení, dokáže nahrávat HD video a zde vedle toho reproduktoru, tak pod tou černou barvou jsou schované také nějaké senzory. Je tam senzor přiblížení, je tam notifikační LED dioda, senzor okolního osvětlení a tak podobně. Na zadní straně, jak jsem již zmínil, máme zde tedy zadní kryt s úpravou Soft Touch. Zde tomu dominuje především logo samotného BlackBerry a také fotoaparát. Máme zde čočku fotoaparátu, který přináší rozlišení 13 megapixelů, což je, myslím, velice dobrá hodnota. A dnes mezi těmi vlajkovými loděmi víceméně takový standard a pomáhá mu také v horších světelných podmínkách přisvětlovací LED dioda. Co je důležité zmínit, tak Passport svým fotoaparátem dokáže zaznamenávat Full HD video až o rychlosti 60 snímků za sekundu, takže opravdu výkon mu na to nechybí a fotoaparát se pyšní také optickým stabilizátorem obrazu a světelností f/2.0, což jsou velice dobré hodnoty a očekáváme, že Passport by se mohl řadit k výraznému nadprůměru, co se týče těch fotografických vlastností. Když se podíváte na testovací fotky, můžete se přesvědčit, že již v tuto chvíli Passport fotí velice hezky a uvidíme, jak to bude s tím finálním softwarem. Je možné, že tam dojde ještě k nějakým zlepšením nebo nějakým změnám a zkrátka ten hardware na to Passport má, v tuto chvíli záleží čistě jenom na tom, jak se s tím popere výrobce v oblasti toho softwaru. Na té zadní straně ještě chviličku zůstaneme, protože zde nad fotoaparátem máme tuto část, která se dá sejmout, tak to odsvaknete vlastně tady ten díl a zde se tady nyní nachází slot pro paměťovou kartu. Tam může mít kapacitu až 64 GB, ale s největší pravděpodobností tam bude fungovat i 128. A je zde slot na SIM kartu a důležité je zmínit, že Passport používá SIM kartu velikosti nano SIM. Máme zde tady další model, který využívá tento formát SIM karty, který opět představil Apple se svým iPhonem, takže vidíme, že Apple opravdu udává trendy v těchto oblastech a to, co použije, tak se zkrátka dost často velice rychle rozšíří a velikosti SIM karty jsou jedna z těch věcí. Na bocích toho telefonu, tak na pravém boku nalezneme trojici kláves, jedná se o 2 klávesy pro korigaci hlasitosti a uprostřed tlačítko, které slouží pro vyvolání hlasového asistenta a případně všechny 3 klávesy můžete použít buď na ovládání hudebního přehrávače a případně také pořízení screenshotu s tiskem těchto 2 kláves. Na druhém boku nenajdeme vůbec nic, ten je úplně prázdný a dává nám na oděv pouze tento kovový rám, jak jsem ji zmiňoval. Horní hrana, tak zde se nachází jeden z otvorů, nebo respektive není to otvor, ale je to právě takový ten výřez na to, abyste mohli odloupnout tu vrchní část. Máme zde také tlačítko pro zapnutí a vypnutí telefonu, také pro jeho probuzení a případné uspání a klasický 3,5 mm jack konektor. Na spodní hraně BlackBerry Passport nalezneme dvojici stereo reproduktorů, které BlackBerry opravdu velice vychvaluje a co máme zkušenosti i se Z30, tak když jsme to porovnali i s tím Passportem, tak zvuk, který Passport za sebe vydává, tak opravdu patří k výraznému nadprůměru.
Máme zde malý otvor mikrofonu a zde uprostřed se nachází taková malá zajímavost. Není to standardní micro USB konektor, ale BlackBerry se rozhodlo osadit svůj pásport takzvaným Slimport konektorem. Je to kompatibilní s micro USBčkem, takže můžete veškeré micro USB kabely použít také, abyste to nabíjeli, propojili s počítačem a tak podobně. Ale důležité je zmínit, že skrze tento konektor a redukci můžete připojit například HDMI, VGA kabel, DVI nebo DisplayPort, který používají například Macy. Takže pomocí jediného konektoru dokážete z toho telefonu dostat obraz a případně i zvuk v mnoha formátech, což je velice zajímavé a víceméně jedinou nevýhodou je toho je ta redukce. Pokud by vás ale nebavilo používat redukci, tak vězte, že BlackBerry Passport nebo respektive operační systém BlackBerry 10.3, který je v něm použitý, dokáže sdílet obraz a zvuk také pomocí technologie Miracast, která tam nechybí. Nicméně vraťme se k tomu tělu. Máme zde tady dvojici reproduktorů, jak už jsem zmínil, konektor a jeden mikrofon. BlackBerry Passport nebo respektive BlackBerry vychvaluje Passport také tím, že kromě jednoho mikrofonu pro telefonování a dalších mikrofonů pro zde máme další dvojici mikrofonů, která slouží pro redukci okolního šumu, ale také pro nahrávání zvuku. BlackBerry prezentuje, že Passport by se měl opravdu řadit mezi špičku celkově co do těch zvukových kvalit. Ať už je to záznam zvuku, tak i přehrávání, tak právě díky spolupráci jednoho, dvou, tří a uvnitř u repráčku ještě třetího nebo respektive čtvrtého mikrofonu a díky tomu by měl opravdu ten Passport nabídnout špičkové zvukové vlastnosti. Počkáme si do kompletní recenze, respektive na to otestování, jak tomu vlastně ve skutečnosti bude. Necháme se překvapit a nyní se podíváme ještě na samotnou klávesnici Passportu a také na ten použitý operační systém. BlackBerry Passport v sobě obsahuje nejnovější verzi operačního systému BlackBerry 10, a to sice verzi 10.3. Jeho funkce, jeho pohyb v tom operačním systému a celkově ta jeho rychlost je opravdu na skvělé úrovni. I co už máme zkušenost samozřejmě s BlackBerry 10 operačním systémem, tak víme, že i na slabším hardwareu dokáže běžet velice dobře, bez jakýchkoliv záseků, bez jakýchkoliv prodlev nebo pádů aplikací a tak podobně. V tomto se řadí BlackBerry 10 opravdu po boku iOS a Windows Phone těm stabilním operačním systémům, které dokáží po dlouhé době pracovat opravdu spolehlivě. Ale BlackBerry se stejně rozhodlo nepodcenit nic a dát do toho Passportu maximální možnou výbavu, nebo respektive jednu z těch nejlepších, které dnes na trhu vůbec najdeme. To, aby ten operační systém běžel plynule, totiž obstarává chipset Qualcomm Snapdragon 800, se čtyřjádrovým procesorem o taktu 22 GHz, takže opravdu toho výkonu má dostatek. Grafický procesor Adreno 330 nabídne dostatek výkonu pro veškeré grafické úkony, které na tom telefonu můžete dělat, i kdybyste se rozhodli hrát nějaké náročné hry, anebo například pracovat s tím Full HD videem při 60 snímcích za sekundu, protože například díky StoryMakeru si z toho můžete udělat zpomalené video, zpomalené záběry a tak podobně. Ten telefon s tím pracuje bleskově a fakticky okamžitě. Můžeme si to potom případně i ukázat. Jak jsem je zmínil, tedy Snapdragon 800, Adreno 330 jako grafický procesor, společně mají dohromady k dispozici také 3 GB paměti RAM, což je velice dobrá hodnota pro to, abyste mohli využít reálného multitaskingu, kterým se BlackBerry 10 operační systém chlubí, a k dispozici máte také 32 GB interní paměti, kterou lze rozšířit o již zmiňovanou paměťovou kartu, která se nachází zde, o dalších 64 GB, ale BlackBerry uvádí kompatibilitu až 128 GB, takže jakmile se takovéto paměťové karty na trhu začnou trošku více objevovat, tak si myslím, že nebude problém ani takovouto kartu u Passportu použít. Jak jsem již zmínil, operační systém BlackBerry 10.3, nejnovější verze, těch novinek, které přináší, tak je strašně moc. Vydá to na samostatný článek, kterého se, nebo respektive samostatný videopohled, kterého se na MobileNetu také jistě dočkáte, nebo buď na MobileNetu, nebo na BlackBerry Check, protože tam toho opravdu celá řada. Ať už to jsou nové ikonky, nové grafické, respektive celý ten grafický motiv toho operačního systému, tak je úplně změněný, odpovídá tomu dnešnímu flat designu. Máme zde spoustu nových funkcí, spoustu vylepšení, ať už co se týče BlackBerry Hubu, ať už co se týče možností nastavení, jsou tam takové vychytávky, jako je například pokročilá interakce tím stylem, že když telefon takto položím na stůl, tak ten telefon se sám uspí a jakmile ho zvednu, tak ten telefon se sám probudí. Vidíte, že teď mi to dokonce upozornilo, že právě došlo k této akci, aby ten uživatel věděl vůbec, co se děje. Je tam samozřejmě celá řada dalších novinek, například
počítadlo dat, která stahujete, je zde lepší správce aplikací a monitorování zařízení, ve kterém vidíte podrobné údaje o baterii, o procesech, které v tom telefonu běží a jak se ten telefon vlastně chová, kolik tam zbývá paměti a tak dále. Je tady dokonce i zpráva Wi-Fi sítě, abyste viděli, kolik dat jste stáhli. No, je tam to opravdu zkrátka spousta. Ať už co se týče těch funkcí, tak i toho nastavení, změn v aplikacích, novinek, co se týče integrace, API pro vývojáře. Opravdu to zase další obrovský skok kupředu a dál by se to přirovnat k updateu velikosti 10.0, jako kdybyste přeskočili rovnou na 10.2.1, který je aktuální, tak ta 10.3 je zase jako o další rok dál, zkrátka, když to tak řeknu, je tam to opravdu celá řada. Pojďme se podívat na to hlavní, co ten Passport nabízí. Když to vyjmenuji, co jsou hlavní domény BlackBerry Passport a kvůli čemu je tak zajímavý, tak je to rozhodně jeho vzhled, který je netradiční a mnoho uživatelů může říct, že je ošklivý a já jim to určitě nebudu vymlouvat, protože krasavec to určitě není, ale na druhou stranu musíme říct, že ani není vyloženě ošklivý, je zkrátka zvláštní a netradiční, zajímavý. Myslím si, že mnoho obdivovatelů si jistě najde i po směru toho vzhledu, ale určitě se najde také spoustu odpůrců. Dále je na něm zajímavý rozhodně display 4,5 palců s opravdu vynikajícím rozlišením, vynikající jemností a skvělými zobrazovacími schopnostmi. Obří baterie s kapacitou 3450 mAh. Fakticky všechna možná konektivita, kterou si dokážete představit. Máme tam Bluetooth 4.0, LTE, NFC, Wi-Fi, Wi-Fi Direct, Miracast, zmiňovaný SlimPort, který dokáže být propojen s HDMI, VGA, DVI, DisplayPortem. Je tam GPS asistovaná, je tam ruský GLONASS, je tam toho opravdu spousta, na co si zkrátka vzpomenete. Ale hlavní doména BlackBerry Passportu a ta nejzajímavější věc, tak je toto. Je to klávesnice, kterou BlackBerry si nechala patentovat a vyvinulo zcela od začátku úplně nově, protože BlackBerry přece jenom odjakživa byla právě ta klávesnice, ale u Passportu na to šli úplně jinak. Nejedná se o klasickou hardwareovou klávesnici, protože doufám, že je to slyšet. Jsou to klasické hardwareové klávesy, ale ne úplně ledajaké, protože jsou potažené dotykovou vrstvou. Celá klávesnice se tak v tuto chvíli chová jako jeden velký touchpad, pomocí kterého můžete ovládat spoustu funkcí v telefonu. Zmíním například pohodlné psaní, kdy můžete pracovat se slovníkem, jsou tam gesta pro ovládání toho zařízení, pro psaní, například pro mazání slov a tak podobně. Můžete scrollovat nějakým seznamem, například prohlížeči a tak podobně. Můžete to používat jako jeden velký touchpad při práci s kurzorem. Pojďme si tady nyní ukázat trošičku, jak se na té klávesnici pracuje. Ještě než to do toho pustím, tak zmíním, že Passport díky své velikosti, tak jeho ovladatelnost jednou rukou není úplně ideální. Dá se to přirovnat zkrátka ke Galaxy Note 3 nebo Lumia 1520. Jednou rukou zkrátka neuděláte všechno a určitě zapomeňte na to, že byste jednou rukou na tom psali. To vidíte, že tam tím palcem zkrátka nemám šanci dosáhnout. Takže ne, psát jednou rukou určitě ne. Dělat základní úkony při ovládání, tak to je bez problému. Ten operační systém BlackBerry 10 je k tomu uspůsoben, takže ty hlavní věci tak jsou většinou na dosah prstů. I když jste třeba v BlackBerry Hubu, tak vidíte, že bez problému takhle dosáhnu, kam potřebuju. Ta gesta se dají dělat prakticky odkudkoliv na tom telefonu, takže i když pracujete v nějaké aplikaci, tak vidíte, že bez problému s ní takto mohu pracovat. A dosáhnu tam. Jo, úplně do toho rohu už potom ne, ale tady do té části, kde se to zkrátka většina těch ovládacích prvků, když to tak řeknu, združuje, zhlukuje, tak tady to se dá ovládat jedním palcem. Takže ty základní úkony s tím uděláte, relativně bez problému. Samozřejmě je to ale mnohem pohodlnější, když máte obě ruce a ty obě ruce použijete hlavně ve chvíli, kdy budete psát a není tady k té samotné klávesnici. Ukážeme si například v prohlížeči funkci scrollování, otevřeme si tady mobile net a můžeme si všimnout velice rychlý prohlížeč, opravdu velice kvalitní. Zmíním, že BlackBerry 10 jako jediné podporuje flash, takže si například můžete přehnat opravdu všechna videa na tom internetu přes Miracast, nastreamovat do televizoru a tak podobně nějaké vaše oblíbené seriály a tak. Ten prohlížeč je opravdu velice rychlý, velice dobře se s ním pracuje a ještě lepší je to právě díky té klávesnici. Všimněte si, že v tuto chvíli já scrolluju po klávesnici prstem. Dotyková vrstva rozpoznává můj pohyb a scrolluje takto obrazem. Toto je jedna možnost, ale ještě lepší. Mně osobně to přijde opravdu skvělý, když to takto otočíte. Otočí se vám obraz a vy v tuto chvíli tady máte jeden velký scrollbar, pomocí kterého můžete ovládat ten prohlížeč a scrollovat takto v tom, na té stránce.
a jednoduše si tady zkrátka číst všechny zajímavé články, které vám mobile.cz nabízí. Toto je například jedno využití té klávesnice. Když se podíváme například na nějaké funkce během psaní, tak vytvoříme si tady například textovou zprávu a když budeme psát na té klávesnici, tak si všimněte jedné věci. Napíšu A a zde v tomto řádku se mi ukazují další slova a já mohu jednoduše gestem na té klávesnici to slovo takto vyhodit nahoru. A takto a píšeme ahoj holky. A pokud jsem to holky nechtěl napsat, tak mohu gestem doleva na té klávesnici to slovo takto celé smazat. Tak napíšeme to ještě jednou. Ahoj. Interpunkci máme v této dotykové řádce s tím, že zde tímto tlačítkem si vyjedeme všechny speciální znaky. Napíšeme si tady čárku a napíšeme zdravíme. Zdravíme. Tady už nám to nabízí zdravíme, tak uděláme gesto nahoru. Zdravíme čtenáře, tady máme čtenáři, tak tam hodíme čtenáři a smažeme íčko, aby jsme tam dali čtenáře. Serveru, tady už nám to nabízí, takže opět zase tam takto hodíme. mobilenet.cz a také zdravíme čtenáře Blackberryček, protože toto video bude právě i na Blackberryček použito. Takže takto tam přidáme nějaké speciální znaky, nebo to zase smažeme. Zkrátka na té klávesnici, díky těm gestům, tak je tam spousta zajímavých fičurek, které můžete používat, právě to mazání přes to gesto, házení slov do toho textu pomocí toho slovníku a tak podobně. A je to opravdu skvělá funkce. Jediné, co mi v tuhletu chvíli není úplně přirozené, tak je rozložení té klávesnice, které, jak si jistě všimne, tak je velice nestandardní. Jsem zkrátka zvyklý, že Z je spíš blíž pod tím S-kem, i z BlackBerry, i z počítače. Takže je to, chce to zkrátka chvilku cviku, než si zvyknete na toto rozložení klávesnice. Ale víceméně je to asi tak stejný zvyk, jako když si zvykáte na QWERTY a QWERTZ. Takže zkrátka akorát si zvyknu, že ty klávesy jsou trošičku někde jinde. Ale naštěstí jsou opravdu velké. Díky těm rozměrům telefonu, tak ty klávesy jsou opravdu velké a bez problémů se je nahmatáte a můžete se na nich psát a pohybovat se po nich. Co mě potěšilo je, že ten telefon nedetekuje nějaký nežádaný pohyb. Jo, když píšu nějaký text, tak můžu bez problému přejíždět po té klávesnici a ten, vidíte, že ten kurzor nic nedělá. Ale je tam funkce, kdy uděláte dvakrát dotyk té klávesnice a vidíte, že se objeví takto kurzor, dvakrát dotyk a v tuto chvíli mohu takto kurzorem pohybovat v tom textu a jednoduše ho přesunout tam, kam potřebuji. Samozřejmě mohu i přes ten dotykový displej tak to posouvat, to je zkrátka běžné v tom operačním systému BlackBerry 10, ale ten Passport využívá právě i té klávesnice, takže takto si v tom textu najdu to požadované místečko a dopíšu tam, že zdravíme všechny čtenáře. Všechny. Jo, vidíte, že v tom zdaleka nejsem ještě tak zběhlý, jako kdyby jsem tady před vámi psal na Q10, kde jsem na to rozložení opravdu zvyklý. Tady jsem se například přepsal, že místo C jsem napsal V, protože jsem o tom zkrátka čekal. Jak jsem ji řekl, je to ale spíš o zvyku, ale ta funkce té klávesnice jako takové tak je opravdu velice zajímavá a myslím si, že po chvilce toho cviku vám dokáže velice zpříjemnit používání toho samotného telefonu. A například také při označování textu, tak to funguje tak, že podržíte zde klávesu Shift. A teď označujete takto celý text, vlastně co potřebujete označit. Jakmile to označíte, tak si to dáte skopírovat a potom to můžete zase kamkoliv jinam vložit podle potřeby. Takto. A nebo zase ten shift podržím, označím celý text a celý ho smažeme, aby jsme z aplikace mohli vyskočit. Takže tady klávesnice, hybridní klávesnice, která kombinuje dotykové funkce a gesta společně s hardwareovými klávesami, to je to hlavní lákadlo BlackBerry Passport. Pokud bych měl najít nějakou věc, která mi u něj vyloženě vadí, tak myslím si, že jediné, co vám na tom může vadit, tak jsou opravdu jenom ty rozměry, které jsou zkrátka nestandardní a ne každému to musí sednout, protože ta šířka je přece jenom výrazná. Pokud se ptáte, jak
Pokud sedne do kapsy, tak z vlastní zkušenosti musím říct, že je to mnohem lepší než například Samsung Galaxy Note 3 nebo dokonce BlackBerry Z30, protože ta výška opravdu hraje velkou roli. Když se například dáte do kapsy u běžných kalhot, tak ten pásport zkrátka nekouká ven a nepřekáží vám, když se například ohybáte a podobně, jako tomu právě dělají ty vysoké telefony. Ale zase ta šířka je tam také samozřejmě zná, takže pokud máte menší kapsy, tak je to problém. A třeba do zadní kapsy u kalhot se vyjde úplně nádherně. Je to taková velikost podobná, jako když máte peněženku nebo nějaký doklad. Dokonce se říká, že je to dělané právě na rozměry amerického nebo kanadského pasu, teď se nejsem jistý, ale možná tam nějaká ta podobnost bude. Tak, to byla tedy prohlídka BlackBerry Passport, velice zajímavého přístroje, který k nám na trh přijde zhruba v druhé polovině října za cenovku nějakých 16 000 Kč. Vzhledem k té výbavě musíme říct, že ta cenovka je ospravedlitelná, protože máme tam opravdu velice výkonný hardware, kvalitní výbavu a hlavně ten Passport přináší něco, co je nové a co je neokoukané. Je to zkrátka ta klávesnice, která je opravdu něco, co na trhu ještě není. I ten vzhled toho telefonu je naprosto jedinečný a navíc velká baterie a kvalitní displej. Těch funkcí, které ten BlackBerry Passport dokáže nabídnout, tak je spousta a opravdu tu jedinou překážkou, která mě takto napadá, bude asi ten rozměr toho telefonu. Pokud vás Passport zajímá, rozhodně doporučuji počkat si do října, někam se ho zajít osahat, abyste věděli, jestli dokážete s takto velkým telefonem žít, protože to opravdu není žádný drobek. I ta hmotnost 194 gramů není úplně nejnižší, ale pokud tady to překousnete, tak si myslím, že dostanete do rukou velice zajímavé zařízení a ten operační systém také stojí minimálně za to si ho vyzkoušet. Zase je to něco nového, i co se týče ovládáním, i co se týče té celé filozofie. Ten operační systém BlackBerry 10 udělal s touto novou verzí 10.3 zase obrovský skok kupředu, ale tomu se budeme věnovat, jak jsem řekl, v samostatném článku anebo nějakém tom videopohledu. Mám pocit, že jsem vám chtěl ještě něco ukázat, ale to si teď nespomínám. Jo, vidíte, chtěl jsem vám ukázat to video. Tak na konci tohoto videopohledu si ještě ukážeme, jak uděláme z natočeného videa zpomalené. Máme tady natočené ve Full HD rozlišení 60 snímků za sekundu video. Můžete si poslechnout ten zvuk. Ruch na ulici. Tak já to radši stlumím. Tak dáme si tady upravit to video. Nastavíme si tady vylepšení zpomalené a na čtvrtinovou rychlost. A tak to například vypadá to zpomalené video se čtvrtinovou rychlostí, takže nějakých 15 snímků za sekundu, myslím, teď přehrává. A já jsem například tuto funkci využil nedávno na jednom golfovém turnaji, kde jsem si takto zpomaleně zaznamenal golfistu a potom jsem si projížděl hezky ten jeho švih a tu jeho techniku, aby jsem to trošku okoukal, protože to není zrovna nic, s čem bych nějak zatím exceloval. Tak, na závěr tedy jsem vám ukázal i to, co jsem slíbil. Myslím, že jsem ukázal toho spoustu, možná víc, než jsem původně zamýšlel. To video možná bylo trošku delší, ale víte, že ten Passport za to zkrátka stojí. Je to velice zajímavé zařízení a já už se moc těším, až se dostane k nám na trh. Doufám, že se těšíte také a zase v nějakém dalším videopohledu se těším na viděnou.